Kyoshi. Děkujeme taky Monice. A nyní po loňském úspěchu vystoupí Sexta B pod vedením pana profesora Hlaváče. Asi si pamatujete toho Bejka z loňského roku, ne? Takže po této bíkovině přichází divadelní představení El Lobo y las Capritillas. Já bych jenom doplnila, že pro většinu z vás je zřejmě španělština španělskou vesnicí, stejně jako pro mě. Takže mé instrukce moderátora říkají, že El Lobo znamená vlk, i znamená A. A to poslední slovo, které se neodvážím číst, znamená kůzlátka. Takže vlk a kůzlátka v podání Sexty B. Potlesk, prosím. En un bosque profundo, una casita donde vivía la madre cabra con sus hijas, las cabritías pequeñas. Un día, la madre fue para participar en una demostración en Llanos. Antes de partir, les dijo a las cabritías. Byla jednou jedna chaloupka, ve které žila matka koza se svými kůzlátky. Jednoho dne šla matka koza demonstrovat do Chánova. Před svým odchodem poučila děti. Queridas hijas, tengo que ir a manifestar y no sé si vuelvo aún. Mi patria me necesita. No abráis la puerta a ningunos extranjeros. Sí, mamá, no te preocupes, no te vamos a decepcionar. Tvoje děti, musíš protestovat a nevím, jestli se ještě vůbec vrátí. Mám to nepožívej, nikomu neodkryjte dveře a hlavně žádným střincům. Ale maminko, nedělej si starosti, přijdete s problémem. Y así la madre fue con la mente tranquila. Una vez se cerró la puerta detrás de la madre, las cabritías hicieron volver a la casa patas arriba. A tak se matka koza s klidem vydala na demonstraci. Jen co se za kozou zavřeli vrátka, kůzlátka začaly dělat nepořádek. Y de repente se apareció el lobo negro y llamó a la puerta. Když v tom se objevil černý vlk a zaťukal na dveře. Puertita, abreve cabrita. Vos discos, originales vengo, a Michael Jackson para vos tengo. Queremos ninguna copias. Vuelvete con los discos originales. Menudo vydalil vendedor. Mira, sine splendor. Duk, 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 nevrátka, otevřete kuzlátka. Michael Jacksona nesuvám. Budu rád, když prodám. Nechceme žádné kopie. Vrát se, až budeš mít originály. Těžký život prodejce, když nemá ani na vejce. Y el lobo hizo lo que les cabretías había dicho. Vlk udělal, co mu kuzlátka řekla. Toc, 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 puertita. Ábreme, cabrita. Con discos originales vengo. A Michael Jackson es el mejor negro. Mi música más rara nos traes. Con tonos negros no los engañes. Menuda vida del vendedor. Cinco miras sin esplendor. Duk, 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 nevrátka. Otevřete kuzlátka. Nesu vám originál cedla. Od Michaela Jacksona, nejlepšího negra. Y el lobo se va decepcionado, pero de repente se da cuenta de que Michael Jackson no es negro, sino negro blanco. A tak vlk zklamaně odchází, když v tom se najednou uvědomí, že Michael Jackson už není černoch, ale bílý černoch. Toc, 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 puertita, ábreme cabrita. Michael Jackson es de raza blanca. Bien escuchad como él canta. Ah, así bien, entra en nuestra casita. Duk, duk, duk,
na vrátka, otevřete kuzlátka. Michael Jackson už je bílý, čistě zpívá, trochu kvílí. Pero, tu tam je eres negro. Soy racista, zde to rozhodno. Ale ty jsi taky černý. Já rasisty neberu, všechny vás tu sežeru. La madre cabra vuelve a casa en compañía de los guardias. Když v tom se domů vrací matka koza v doprovodu policejní eskorty. ¿Dónde están mis hijos? ¿Tú los has comido, mami? ¿Cómo te voy a matar? Vete! Rozhodná se začíná za násilí při demonstraci. To jsou moje děti. Ty jsi sežral, Kurko. Lego, Lego! Y así termina nuestra historia. El lobo se llenó la barriga y la cabra se quedó entera. A tak končí náš příběh. Vlk se nažral a koza zůstala celá.